Po dlouhé době. Si povídáme zase. Nejenom cvičení, ale po dlouhé době. Jo, já to mám rád, tak ty do svobody. Já taky. Kam zaprosíme? Já taky. Občas do politiky. A teď mám spoustu otázek, které se týkají všeho možného, jenom ne cvičení. Jo. Takže dobrý, ne? To stejně tam bude zkouzávat. Takže přátelé a posluchači. No ty jsi něco vyhrabal, že jo? Já jsem totiž vyhrabal z tady otázky. Už když si podíváte na náš blog ExtreFit, ten YouTubeový, tak to tam najdete. Ale jsou to opravdu roky dozadu. Takže to ani nevíte, to nemá cenu. A já teďka jedu rovnou na ostro, protože to bude dlouhý. Tak pojď. Takovou obecnou otázku, jak se máš? Tak. Tak dneska byl ExtreFit sraz klubu, takže to bylo fajn. Mám se dobře, trošku v depresi, že jsem po nemoci mám méně kilo, což prostě k tomu životu trošku patří, občas jsi nahoře, občas dole, ale jo, mám se dobře, jako rodina je zdravá, malá roste, učí se nové věci, dělá mi radost, už čím dál víc na tatínka. Jako, že už to není jenom máma. Dobře, tak jedeme. Co tě nejvíc baví na závodu? Jako mě ta forma, ta moje. Mm-hmm. Že se snažím to furt jako někam posouvat a ty reakce na tu formu. Mm-hmm. To mě jako baví, když vidím ty rozhodčí, že prostě už jako, mm-hmm. třeba jako vidějí něco, co třeba ještě neviděli, nebo prostě tak, jako tak to mě baví a jo, ale no, ono toho je samozřejmě víc, že jo, to jako ta dieta úplně taková sama o sobě, tak to je to nutné zlo, aby jsi prošel jako do té formy, ale baví mě i jak lítám hodně po světě a tak jako objevovat nějaké nové věci, nové místa, nové destinace, tak to je na tom fajn, nové zážitky. Je víc talent nebo vůle? Vůle. Vůle? Jednoznačně. Co je tvoje největší životní překážka? Lítka. A co nesnáš? Takže říkáš, že sklouzávám. Jo, sklouzávám, ale stejně nevadí. Nebo největší. Co nesnášíš? Ještě k té životní překážce. No jo. Já jsem takový jako hodně spořivý člověk. Mm-hmm. Takový jsi sám. Jo. A říká mi to okolí, ty užívej si prostě trošku, dopřej si tohle. A já prostě si nikdy nic jako nekoupím, furt šetřím, furt jako koukám, co stojí. A tohle je takový můj problém psychický, že si jako nedopřeju. Tak umřeš bohatý aspoň. No, aspoň bude co dědit. Co nesnášíš? To je vybrděl. Co nesnáším? Já mě jako v hlavu se mě jako mení spousta věcí, že jo? Takový teď ty všeobecný kliše, jako lži a takový, no. Nebo když někdo vyplně dotazník na jídelníček a mu tam píšu, co by tam chtěl a pak mu to zpracuju a on, a mohl bych tam ještě toto a toto, tak to taky nesnáším, to bych zabíjel. Ale nic jiného, tak asi teďka z patra nenapadá. Když jsi měl naposled strach, takový ten opravdu svíravý, drtivý strach, vím, co myslíš, vím, který pocit, jako vybavuji si ho, nebo to, ale asi nejde, jdu hluboko. Ale občas spíš se mě tak jako jeví ty myšlenky, někdy prostě seš večer, že jo, prostě, nebo spíš, já mě se hodně jako i v noci, jako hodně myšlenky hlavou, jako spoustu nápadů, že třeba mám jako strach, že třeba háček jezdí na koni, že někde spadne, něco se jí stane, tyhle, teď já budu na všechno sám. Tak, ale není to ten svíravý, jako ten, ale občas máme takovýhle, že zabrousím a štěstí všechno v cvajku. Máš nějaký zlozvyk, kterýho se snažíš zbavit, ale nejde ti to? Koušu si nechty. Co je tvůj oblíbený hřích? Ono to zní podobně, ale není to stejný. Co je tvůj oblíbený hřích? To znamená nějaká činnost, o který víš, že bys ji neměl dělat. Ale dělám. Ale děláš. Ty, to jsou dobré otázky. Nad tímhle jako normálně nepřemýšlíš. Mm-hmm.
Jako poslední dobou jsem takový trošičku volnější, nechci říct v jídle, ale prostě, když mám ten svůj keto day, tak co jsem jako běžně nedělal, tak si prostě dám třeba ten burger nebo prostě jako něco. Jako... Máš jako z toho, jako že bys to neměl dělat? No jako ono to funguje. Ty brděl, nevím, ale nevím. Kdybys nebyl kulturista, co bys byl? Desetibojař. Desetibojař. Určitě, jednoznačně. Fakt? No, mě jako na základ jsem fakt šlo, jsem byl dobrý atlet. Aha. A kdybys... Ahoj Vojto, my tady dočíme, a to nevadí. Chceš to říct s náma? Mám tady otázky takový. Klidně to tam můžeme dát? Nebudu vás to říct. Čau. A kdybys nežil v Česku? Kdybys chtěl žít? Mě to docela tíhne do Anglie, já nevím proč. Do Anglie? Anglie, no. Sice tam jako hnusný počasí. No právě, to mě překvapilo. Ale docela to tam jako mám rád některý místa. No, že jsem tam začínal jako závodit jako Mr. Universe, tak jako na to jsem jezdil, ten Birmingham měl co jako přilnu, že tam jako se mi to líbí. Tak jdeme zpátky do kulturistiky a vyvrať nebo potvrď tvrzení, že kulturistika má vrchol své popularity dávno za sebou. Je to pravda nebo to není pravda? Já si nemyslím, asi. Já si myslím, že to furt jako roste nahoru ta popularita, spíš i díky těm přidruženým kategoriím vlastně, který vznikly jako je klasik fyzik, tak si myslím, že se to dostalo jako mezi tu širší veřejnost daleko víc. A právě když v Dubaji jsem viděl Bamsteda, v podstatě jsi ho neviděl, protože kolem něho byl jenom hlouček. Jo. Takže a furt ty jako hvězdy mají tu svoji auru a tu popularitu, lidi na ně stojí fronty, takže já si to nemyslím, myslím, že to furt jde nahoru. Mm-hmm. Lidi mají představu, že kulturistika je plná sebestředních lidí, co se berou moc vážně. Je to pravda nebo to? Kulturistika je prostě vášeň. To jako možná, že ze začátku, když jsi mladý ucho, tak jako jsi takovej, že na sebe furt koukáš sebestředný, že se o tom bavili zrovna před rozhovorem. Dneska už prostě víme, že máme svaly, nepotřebujeme to jako nikde ukazovat a místo upnutých triček nosíš volný. Takže jako samozřejmě potom v té dietě nebo v té přípravě, tak to jako sebestředný je, protože samozřejmě se v té rodině nebo ten den jako to podřizuje tomu tvýmu jídlu, tréninku, ale není to tak, jako, že bys furt na sebe jako koukal jak narcis, nebo prostě, jako samozřejmě je to o koukání se na sebe. Ale ne se záleží. Ale co se dá, přesně tak, ale jako z toho profesionálního hlediska, že prostě potřebuješ tady něco zlepšit a tak, ne, že z toho máš erekci. Udělal jsi někdy v životě věc, který opravdu lituješ? No, jo. Říkám to. No, tak ne vždycky jsem byl úplně nejvěrnější partner, no, tak se omlouvám. Kdo je často jiný? Kdo je tvůj nejbližší přítel? No, jako asi manželka bych řekl, no, že jako s ní vlastně sdílím vlastně všechno. Mm-hmm. Kdy jsi naposled pochyboval o tom, co děláš? Nikdy ne, nepochybuji. Teď možná třeba kdysi, ale máš v hlavě ten cíl a on tě to baví prostě. Jakou světovou osobnost, mimo kulturistiky, bys chtěl pozvat domů na večeři? Prostě strávit si nějaký večer, jídlo, to je asi jedno. Ty brďo, to jsi měl poslat dopředu, nevím. Kně, řekni, že žádný, nebo řekni tu kulturistickou, ale co je tam mimo tam. Ale třeba dejme tomu ten Lewis Hamilton, mě zajímalo, jako ta jeho kariéra, to, jaký má pocity třeba prostě, když to řídí a jo, jako proč ne? A co bys mu vařil? Třeba já nevím, stejný vegetarián, vej? Nebo je, myslím, že nebo je. Nějaký šále. Nebo soju, nebo tofu. Tak, o čem sníš?
Když si představuješ svoji blízkou nebo i vzdálenější, ale netolik vzdálenou budoucnost? Dejme tomu řádu 5 let. Takže mám nohy na stole a nic nedělám. Ale čtvrt jenom, jako jenom cvičím a, jo. A už jsem za vodou. A musím nic. Tak to je moje představa. Jakou nejdražší věc jsi kdy koupil? No. Asi motorku. Asi motorku. Nebo jako pokud nepočínáme byt, viď, a tam mám no, takovýhle věci. Když bude i byt, no, takový bydlení, ale jakoby takový to... A takovou tu volnočasovou věc, no, co nepotřebuji, zbytnou věc, nejdražší zbytnou věc. Asi mám, no, motorku, určitě, určitě. Jasně. Co vás naposled rozesmálo, zvědě naposled rozesmálo mimo teďka, co se smál před asi minutou? Hele, dneska ráno malá, když za mnou přišla do fitka, já jsem ležel na leg pressu a jenom jsem udělal tu nakouklou hlavu a táta přišla mě tam zkontrolovat, tak to mě jako pobavilo, že měla ten zájem, co se tam ozývá za zvuky z toho sklepa. A přišla za mnou, no, teď to bylo fajn. Tak jo, na co seš ve svém životě nejvíc pyšný? Ale dcerka, že to je jasný, jako ty lety, jako jí, to jsou jako, asi nejen klišé nebo tak, ale jo, jako jsem pyšnej prostě, že se povedla, jsem pyšnej, že jsem snad dobrý táta, nebo se snažím být, snažím se jako holky, aby bylo prostě postaráno, tak jako na to jsem pyšnej, ale to je hlavně vděčím tomu, že jsem měl ve svém životě jako skvělý vzor v mém tátovi, který mi prostě jako toho spoustu ukázal a ukázal mě být, jak být ten správný chlap. Nejsem určitě tak dobrý jako on, ale jako snažím se. A jako jsem pyšnej jako na to, že tu chlapskou práci nebo tu chlapskou povinnost si myslím, že zastanu poměrně dobře. Mm-hmm. Tak to mě těší. Dobře. Dáme si teďka takovou jako rychlej ten... Rozstřel. Rozstřel takový. Boty Nike nebo Adidas? Nike. Fotbal nebo hokej? Hokej, okay, to je jasný. Enočko nebo kreatin? Simba. Enočko. Objem nebo dieta? Dieta. Dřepy nebo lepres? Teď dřepy. A teďka opět závěrečnou filozofickou otázku. Co je tvůj smysl života? Nebudu tě trápit už pak. Ale ne, jako asi jako postarat se o tu rodinu. To je podle mě jako důležitý. Postarat prostě, aby jsme se jako měli dobře, aby všechno bylo. A užili jsme si ten trošku ten život, no, společně. Co je pro tvé užívání si života? Jak jako mě baví prostě jako to všechno okolo toho fitness. To mě jako, to si užívám, užívám si to. Ten trénink, na pumpování, tak si zničíme. Jsi jako spíš jako rodina. Ale jasně, ale jako by to patří jako by k tomu životu a co, stačí, když jsme spolu. Jo? Mě několikrát stačí si třeba jenom sednout vedle prostě hači, když je třeba malá ve školce nebo tak a prostě mám rád jako být jenom vedle ní a nemusíme jako nic dělat nebo prostě to. Každý si třeba jako děláme svoji práci, ale už jenom to, že jsme jako spolu. Tak to je jako pro mě důležitý a to mám rád, no, že nejsme každý v jiný místnosti, ale... Jasně, rodinný to... štěstí. Jo, jako, ale kolikrát nemusíš ani říkat a prostě... Ne, to je lepší, to je fajn. To je pravda. Já to můžu potvrdit. Tak jo? No, zajímavý. No, počul jsem si. Ale jako jo, možná se omlouvám, že se některé otázky úplně nerozvedl a nebo jsem se nad něma nezavěsil. A nebo že se to motalo furt tak okolo mě. Rodiny a cvičení, ale jako tak nějak jsem to cítil, tak jsem to řekl. Tak díky za pozornost. Děkujeme. Čau.